Systém psychologického testování Stimul Test představuje převratnou technologii, která umožňuje nahlédnout do lidské mysli. Jak takový sken lidské mysli probíhá? Základem je vyvolání emoce, která spustí interakce mezi probíhajícími mentálními procesy. V praxi k takovým interakcím dochází například během dialogu. V případě SPT Stimul Testu je emoce vyvolána podprahovým podnětem, který respondent zaznamená při sledování obrazovky. Podprahový podnět vzniká tak, že se na monitoru zhruba na 17 milisekund objeví text nebo obrázek. Takový krátký čas mozku plně dostačuje na rozpoznání předkládané informace. Přijatá informace spustí interakci, která měřitelným způsobem ovlivňuje psychomotorické tempo. Jeho změnu systém vyhodnocuje. Jak SPT Stimul Test pracuje v praxi? Před zahájením samotného testování je zapotřebí respondenta takzvaně aktivovat. Aktivací se rozumí hovořit s ním o tématech, na která se testovací otázky zaměřují. Pokud to povaha testu umožňuje, může si respondent otázky důkladně přečíst. Samotný průběh testování je velice jednoduchý. Respondent označí, že s provedením testu souhlasí. Před zahájením testu si na obrazovce přečte krátké instrukce, klikne levým tlačítkem myši a pak započne samotný test. Respondent reaguje na změnu čísla. Pokaždé, když uvidí nové číslo, klikne na levé tlačítko myši. Je důležité, aby se soustředil na obrazovku a nebyl rozptylován. Před každou změnou čísla přichází podprahový podnět. Vedle testovacích podnětů, u kterých měříme změny reakcí, se zobrazují také neutrální podněty. Neutrální podněty jsou texty složené z jedniček a nul a slouží ke kalibraci testu a změření přirozeného psychomotorického tempa respondenta. Délka celého testu by neměla přesáhnout 40 otázek. To představuje přibližně 15 minut testování. Při větším počtu otázek je pro respondenta obtížné se koncentrovat. Test automaticky vyhodnocuje pozornost a koncentraci respondenta. Pokud je jeho pozornost snížená, test se nejprve přeruší a vloží krátkou přestávku. Pokud ani po přestávce není koncentrace respondenta na požadované úrovni, test se automaticky ukončí. Po úspěšném dokončení testu dojde k jeho automatickému vyhodnocení. Výsledky testu poskytují následující údaje: negativní odmítající reakce na podnět, pozitivní souhlasná reakce na podnět. Tři řádky u každého podnětu označují vztah respondenta k podnětu v minulosti, přítomnosti a výhled do budoucna. Zkušený operátor, který si mezi jednotlivými otázkami připraví vnitřní vazbu, je schopen přesnější interpretace výsledků, než má samotný grafický výstup. Celý proces testování v závislosti na počtu podnětů trvá 4 až 15 minut. Paralelně lze testovat libovolné množství respondentů. Právě rychlost a přesnost jsou velkou výhodou systému psychologického testování Stimul Test. Spolu se skutečností, že respondent vědomě nemůže ovlivnit své odpovědi, činí z tohoto produktu mocný a přesný nástroj pro všechny, pro něž je nezkreslená komunikace hlavním předpokladem pro úspěšné plnění zadaných úkolů.